Czy zatímco čekáme na příjezd vlastně příjezd auta, ať můžeme jít do roboty, tak jsem přemýšlel, jestli dáme takový beatbox. Dneska celkem fouká masakr. Nacházíme se na Janova a jdem do Nového Hrozenkova. A jsem říkal, že mám hodit nějaký ten beatbox, dlouho jsem se neozval. Jinak přeju krásné dobré ráno, víkend máme před námi, protože paráda. A jdeme na to jenom taky krátký beatbox, jako už tady bude kolega, takže... I'm a big boy. Big boy, I'm a big boy. I'm a big boy. Takže jenom takhle krátce, teďka po ránu, jsem vůbec nějak nastartoval, ani jsem neměl pořádné kafíčko, jenom pořádnou kávu, takže toto je prostě jenom tak, že teď mě to prostě tak napadlo, tady čekám, tak využiju tu chvíli a aspoň se vám takhle ozvu a natočím videjko. Jinak natáčím Zaklinač 3, takže si možná co těšil, že čekujte na můj kanál Zaklinač 3 Divoký hon.